Já bych som poprosil dalšího přednášajícího pana inženýra Jaromíra Šímu zo společnosti RLC Praha. On si připravil přednášku s názvem Aplikace VDM systému v datových centrech. Přednáška by se mala týkat toho, ako ušetřit náklady při zriadování optických trás v datových centrách. Takže vy už máte připravené. Takže prosím. Takže dobrý den, děkuji. Takže z hlediska aplikace nebo VDM, neboli vlnový multiplex, používáme v oblasti, kdy potřebujeme šetřit optická vlákna. Zóna z hlediska počet služeb vlastně nám přecházíme z použití více vláken, třeba na jedno vlákno, a používáme jednotlivé vlnové délky pro jednotlivé služby. Z hlediska datacenter tam najdeme dvě oblasti, kde se s tím potkáme. Jednak je to při použití vysokorychlostních transceiverů, kdy zjistíme, že už 40 gigabitů pro nás single módu standard používá 4 vlnové délky CVDM, to znamená, už je vlastně ten transceiver sám obsahuje vlastně VDM multiplexor a používá 4 vlnové délky. Podobně u 100 gigabitů vlastně na jednovidových vláknech se používají 4 vlnové délky z 28 gigabitech na úrovni DVDM, případně potom je mimo standard IEEE, je tam třeba CVDM 4, rozhodná 4 CVDMkové vlny. Pokud se podíváme na multimód, tak s příchodem vlastně až 400 gigabitových rozhraní byste teoreticky správně měli použít vlastně 32 multimodových vláken. Takže to už těch vláken už začíná hodně, takže přichází nový standard OM5 na multimodech, který je určen pro multimodové VDM přenosy, kde se počítá s použitím 4 až 8 vlnových délek, a to znamená, že zase se ušetří počet vláken a přímo v transceiveru bude nějaký VDM multiplex, který vlastně nám umožní snížit z těch 32 vláken, se dostanete třeba na 8 vláken pro 400 giga nebo na 2 vlákna pro 100 giga. Když se podíváme na ten single mode, jak jsem říkal, takže ten standard 40 používá 4 CVDMkové lambdy a standard 100 giga používá 4 lambdy DVDM s odstupem ale 800 GHz, takže to není klasická stovka. Z hlediska použití dalších multiplexů v datových centrech nás začne zajímat v okamžiku, kdy zjistíte, že máte třeba zřízené spojení k partnerům nebo v rámci rozvaděčů a máte zaplatit několik desítek tisíc korun za zřízení dalšího kabelu, plus vám začnou naskakovat i měsíční poplatky za to spojení v rámci rozvaděčů. Takže jsou to relativně na mého pohledu neskutečné peníze, které potřebujete zaplatit, a v okamžiku, když už tam ten kabel máte, tak se samozřejmě zajímáte o to, jak to použít. Nejjednodušší verze je teda použít technologii CVDM, kde máme vlastně k dispozici 18 vlnových kanálů přes celé pásmo. A funguje to následovně. Standardně se používají technologie tenkovrstvých filtrů. Je to založeno takovéto jedné součástce, kde má 3 vlákna vyvedeno, máme vstupní port jako fiber, tady nám běží všechny třeba vlnové délky, tady máme optický kolimátor, napařený tenkovrstvý filtr a vystupuje nám jedna daná vlnová délka. Ostatní vlnové délky, zbytek se odrazí zpátky na reflect nebo expand port, takže tady pokračují další vlnové délky. Takže pokud chcete vybudovat multiplexer, demultiplexer, tak je to potřeba seřadit za sebou, s tím, že ta součástka je obousměrná, to znamená v okamžiku, když tady mám fiber, tady mám ještě předřazený třeba filtr, kterým si oddělím celé pásmo 1310, pokračujete sem a tady mám jednotlivé vlnové délky, které mi tady vystupují na vlákna výstupní, tady na konci už nemám žádnou lambdu, tak tam mám šum, takže tady to zaterminuji. Jo. Takže takhle já postavím třeba multiplexer a abych měl vyvážené útlumy, protějšku, tak když já seřadím tyhle vlnové délky z druhé strany, to znamená začnu 1610, tak vlastně mám demultiplexer. Z hlediska funkčnosti toho zařízení je to jedno, protože to zařízení je symetrické, je jedno, jestli to vlákno, když tady ta lambda tady vstupuje, tak zase vyleze tudy do vlákna. To znamená, že mám takhle postavený mux-demux a může to použít jako další prvek, jako součástku.
okamžiku, když budu mít k dispozici optickou integrovanou součástku, tak tady je to zjednodušené, je to v rámci vlastně skoro jako optického čipu, to znamená, tady nedochází k tomu, že máte přechody z vlákna do vlákna, ale tady se to šíří vlastně pomocí kolimátorů, pomocí odrazů vlastně na těch jednotlivých filtrech, takže tahle součástka je miniaturní. Pokud teda se podíváme na to spektrum, tak máme k dispozici typicky 8 vlnových délek na horním pásmu, použijeme hlavní filtr, který nám to pásmo tady rozdělí, a to spodní pásmo 1310 se necháme takhle širokopásmové, abychom tady mohli nasadit tu 40 nebo 100 transceiver, který vlastně můžu použít jako hlavní, a tady můžu používat jednotlivé vlnové délky po 10 gigabitech. Nebo můžu použít ostrý filtr, který mi rozřízne to spektrum na horních 8 a spodních 10 kanálů, takže zase můžu to nějakým způsobem nakombinovat pomocí těch součástek. My jsme přišli ve spolupráci s Nixem, který toto začal nabízet jako službu, a to tak, že vlastně jsme integrovali vlastně miniaturní verzi toho CVDMka do kazety IANOSu od Huber Zuneru, a těch kazet se mi do jednoho účka vejde 12, protože samozřejmě v tom datacentru máte problém s prostorem a zbytečně si tam dávat jedna účkové vlastně muxy, demuxy, tak vám zabere spoustu prostoru. Takže tohle je vlastně taková kazeta, kde ještě navíc je vyveden port 1310 v tom pásmu a je tady vyveden vlastně monitorovací port pro oba směry. To znamená, tuto kazetu můžete použít takto jednovláknově, kdy tady mám vlastně jeden transceiver, si připojíme a sousední vlnové délky svítím vlastně proti sobě, takže vlastně mám propojovací kanál mezi dvěmi body a mám tady použiju jenom jedno vlákno. Pokud použiju 100 giga nebo 40 giga, tak použiju standardně dvě vlákna a tu 1310 se tady vlastně napojím tímhle způsobem. Pokud bych chtěl použít jenom jedno vlákno, tak je tady ještě další možnost použít optický cirkulátor, ale to už tady nemám na obrázku, ale je to možnost i tu 40-100 dostat do jednoho vlákna na té 1310. Takže tohle je standardní zapojení vlastně po dvou vláknech služeb s tím, že mám celou šířku pásma spodní na vysokorychlostní spoje. Pokud potřebuju propojovat někde v uzlu, tak vlastně použiju ten muxy-demuxy tak, jako takzvaný manuální rekonfigurovatelný ad-drop multiplexer. To znamená, já si řeknu, že ta příchozí lambda z tohohle směru se tady vlastně patchcordem propojím tady a zase mi to odchází zpátky, zase to teda z toho demultiplexeru zasunu do multiplexeru a pokračuje to dál, akorát musím počítat samozřejmě s nějakým útlumem, který mi to tady navýší navíc. To znamená, že když mám tu cross-connect aplikaci, bude záměr takový, že Nix to bude poskytovat jako službu partnerům, že oni budou mít centrále tyhle ty muxy, demuxy vlastně v tom rozvaděči IANOS. Tam se vlastně použije ta kazetka a vy si tady můžete buď použít standardní CVDMko nebo i v té miniaturizované verzi v té kazetě a standardní službu zatím budou podle mých informací dávat na 1310, to znamená přímo i propoj na ně, anebo vy si objednáte propoj třeba s jiným partnerem po dané lambdě. To znamená, dohoda bude taková, že vlastně oni vám tady udělají propoj a vy nemusíte zřizovat k tomu partnerovi speciální kabel a zaplatit zase za zřízení kabelu rozvaděč, ale jenom požádáte o propoj na dané vlnové délce tady přes vlastně společnost Nix a oni vám vlastně zprostředkují toto propojení. Jo, takže výhoda toho je, že použijete stávající optická vlákna, nemusíte tam instalovat, nechat si zřizovat další propoje za desítky tisíc korun v tom datacentru. Z hlediska potom samozřejmě ta konfigurace tady může být různá, to znamená, že tady máte možnost propojit vlastně podle možnosti, jak jednotlivé lambdy budou volné a k dispozici. Z hlediska měření, tady je vlastně, jsou vyvedené porty, existuje, máme k tomu dispozici takový vlastně jednoduchý power meter, který umožňuje paralelně měřit všech 18 volnových délek, CVDM, takže on vám vlastně ukáže buď to pomocí grafu nebo pomocí diagramu jednotlivé výkony v jednotlivých kanálech. Takže vy vlastně tady na portu CVDM v MUXu si vlastně
vy změříte 10% výkonu, což je přibližně o 10 decibel méně, protože tady jsou splitry 10%, takže tady je vyveden 10% výkonu toho, co vy posíláte ven. A současně na tomto výkonu z fibru můžete zase zjišťovat, co vám jde z hlediska toho od příchozí kanály. To znamená, zase máte velice rychlou orientaci, kde je nějaký problém, když máte tady propoje na různé služby k různým partnerům a vlastně nemusíte to tady rozpojovat, abyste mu se mohli připojit, ale lze to měřit takhle za provozu. Provozně si zjistíte, jestli teda ten výkon správný od toho protějšku vám jde, nebo jestli tam nějaký problém s transíverem, s lambdou a podobně. Z hlediska parametrů, jen to tady takhle prolítnu, datasheety jsou k dispozici. Tady právě protože se skládá MUX plus DEMUX, aby ty jednotlivé filtry byly vždycky zrcadlově, tak potom nás zajímá hlavně součet útlumu insertion loss pro MUX plus DEMUX v páru typicky 3,8 dB, maximum 4,5, takže s tím já musím počítat podle počtu sérií párů, které mám k dispozici. Trochu jsme tady připravili nějakou tabulku, kdy předpokládám třeba pro nějaké varianty buď CVD nebo 1310, jestli mám jeden MUX plus DEMUX sérii nebo dva přes ten cross connect plus útlum konektorů plus nějaká systémová rezerva pro nějakou délku až do třeba 1 km. Tady mám nějaký výsledek zhruba, s jakým útlumem já musím počítat, abych překlenul, jaké transívery musím vybrat, abych překlenul ten daný útlum. Z hlediska toho, co připravujeme dál nebo co bude k dispozici 10 kanál pro spodní pásmo. Ve stejné kazetě bude k dispozici 4 kanál plus celé DVDMko, protože v některých požadavcích máme, že někteří chtějí používat třeba víc kanálů nebo potřebují protáhnout DVDMko třeba o rozvaděč dál a k tomu si připojit CVDMko. A potom ještě zatím pracujeme na DVDMku 40 kanál, který teda se musí rozprostřít před víc kazet, takže tam se to samozřejmě nevejde do té jedné kazety, která má jenom 12 těch LCčkových konektorů. A jinak k dispozici také, pokud bude potřeba, jsou splitry, odbočení, to znamená, když pokud budete potřebovat připojit třeba protokolový analyzátor, Ermont sondu a podobně, sledovat provoz, tak se zařadí splitry. Máme k dispozici i multimodové splitry třeba pro SR4, pro 40-100 gigabitové v OM4 nebo v standardní single modové, to není problém v nějakém poměru, typicky 30-70 nebo 50-50 podle aplikace. Samozřejmě 10% splitry jsou zabudovány v tom klasické CVDMkové kazetě. Takže pokud vás tohle zaujalo, jinak možná potom další více informací bude mít i přímo společnost Nix. A z hlediska nějaké bych vás zkusil pozvat, pokud byste vás tohle zajímalo, obecně problematika data center, plus třeba i popisy konektorů a tak dále, transceivery ve spolupráci s Profibrem, bude 1.11. bych vás pozval případně na školení v Praze, je to tedy, takže asi trošku z ruky, ale není problém, pokud vás bude víc, tak to udělat tady i třeba na Slovensku. Tak jo, děkuji za pozornost.